Pěkný večer, nebo podvečer ještě, vážení milí posluchači. Vítám vás od mikrofonu ze studia Kladno. Máme krátce po 18. hodině a čeká nás pořád s Monikou Piloni. Vedle mě sedí Martin Dukát. Martinku. Hezký podvečer, vážení přátelé, u tohoto pořadu. Tak a my voláme Itálii, Moniku. Jestli nás slyšíš, Moniko, slyšíš nás? Slyším vás. Krásný večer, Moniko. Tak ze začátku ještě mi dovol, abych ti poblahopřála k tvému včerejšímu svátku. Všechno nejlepší, aby se ti dařilo a abyste tam měli všechno v pohodě. Tak, jak jsem se doslechla, tak vlastně vy také přece ten koronavirus je tam na ústupu a od 25. byste měli také mít rozvolněnější režim, pokud ano. Mám ty informace správné. Tak já začnu taky, tak jak jsi začala ty, když jsi mě teda popřála k včerejšímu svátku. Samozřejmě to by taky nepřímo nejlepší. Mohu? Můžeš. Ano. Tak já tady zase popřeju k zítřejšímu svátku Vladimírovi. Ano. Co se týče teda toho rozvolňování, no už vlastně máme od pondělka, tohoto pondělka už otevřený obchody, samozřejmě pořád teda s některýma omezeníma. Já jsem právě včera teda poprvé po vlastně 3 měsících si šla teda na kapučíno do kavárny. Nikdo tam teda nebyl, takže jsem se nemusela nikoho stranit. U toho pití se může sundat rouška, takže jsem nemusela pít žádným záhadným způsobem. Brčkem. Brčkem třeba, ale mohla jsem si ji normálně sundat. Byly tam mezi stolečkama květiny venku daný tak, aby se k sobě nějak třeba úplně náhodou nesešouply ty židličky nebo tak. Takže místo vlastně osmi stolů tam byly 4. Jasně. No, tak to funguje prakticky i na jiných, v jiných barech, kavárnách a tak. No tak je to výborné. Z těch podnikatelů čeká, že samozřejmě se to nějakým způsobem potom dále ta omezení, že se budou moci likvidovat, aby měli samozřejmě vůbec nějaký další teda příjem, ale prozatím, co jsem teda mluvila s majitelem tady kavárny, tak je rád, že aspoň tak. Že přežil a že aspoň takhle může otevřít. Samozřejmě, že panuje obava z toho, aby lidé nezačali hromadně se rojit a radovat se z té svobody, když to tak řeknu v uvozovkách, a aby se ta nemoc dál nešířila. To se asi bude hodně teďka sledovat, ale doufejme, že je to počasí a i to, že je tam určitá asi nějaký ústup, že zřejmě vir se rozhodl, že si nezlikviduje všechny své hostitele, tak doufejme, že říkám doufejme, ono to tak vypadá, že skutečně, že on mutuje, že možná nebude úplně až tak agresivní jako v těch začátcích. To je pravda. To je pravda, narazila jsem přímo na video jednoho lékaře, Bassetti se jmenuje, doktora, a ten právě vysvětloval, že ta realita dnešních nakažených je jiná. Zaprvé teda mají na těch teda lůžkách 50 lidí u něj v nemocnici a ještě před těma 20 dněma tam těch lidí bylo okolo 350 a více. Jo. Takže říkal, že ta změna je absolutně viditelná, reálná, a že vidí lidi, kteří přijdou do té nemocnice, že každopádně nemají teda teď v poslední době tu nemoc v tom rozpuku tak strašně moc
Nebezpečné. kritickou, jo, takže to vypadá, jakoby ten zmutovaný virus už jakoby působil méně silně. Tak to je výborné, i když na druhou stranu my slyšíme různé názory různých odborníků, to, aby se v tom teda čert vyznal, protože jeden tvrdí to a druhý zase přímo opak, někdo, že teda to není přírodního původu, je to přírodního původu, no, na to teda upozorňuji naše posluchače, že po tomto pořadu bude následovat pořad s doktorkou Soňou Pekovou tady z České republiky, kousek od Kladna, v Kherách mají laboratoř Tilia, takže to bude určitě zajímavé, je to odborník světového kalibru. A Moniko, jak teda ty se v tom orientuješ v těch různých názorech? No, ano, je to velký problém, protože samozřejmě v tyhle ty poslední měsíce ty média byly takřka narvaný různýma názorema, ne 50, ale víc než 100 názor, aby bych řekla dokonce, podle toho, co mi teda lidi posílají a co mi chodí. A s tím, jak vlastně jsme byli teda omezený s tím pohybem, a takže to byla vlastně hlavní náplň dne, když se to tak člověk vezme, nejenom teda třeba, kdo ten internet používal pro práci, ale lidi prostě na tom internetu opravdu od rána do večera byli. Takže to byla výborná, jak bych řekla, já bych to nazvala možná nějakou dezinformační taktikou na to, aby se v tom opravdu nikdo nevyznal. Protože není normální, aby těch názorů opravdu bylo tak strašně moc. Mluvím ne o lidech, protože lidi samozřejmě, který nejsou z oboru a tak dále, ty si přečtou informaci a udělají si na to vlastní názor, takže samozřejmě tam ty názory, tam jich bude hodně. Ale mluvím teda o odborných osobách, jako profesoři, virologové, lékaři a tak dále. Mně se nezdá normální, že může mít tolik lékařů, tolik virologů a lidí, který vlastně vyloženě by měli teda tomuto odvětví rozumět, že můžou mít tak strašně moc názorů různých, že to není prostě, kdo je pro a kdo je proti, jak to bývá normálně, ale teď každý doporučuje nějaký jiný lék třeba. A jo, mně to připadá opravdu jak nějaká bitva. Ano. Že jsou to jakoby nějaký jezdci vybraný nějakýma třeba farmaceutickými společnostmi, který se snaží vyhrát bitvu o to, aby uvedli na trh nějakou vakcínu a tím pádem vlastně schrábli peníze, protože tam z té strany samozřejmě tam je to jenom o biznise, protože když už teda asi člověk vybere teda v té obrovské hromadě názorů anebo informací teda z té odborné veřejnosti, tak potom vlastně co nám zůstává? Zůstává nám to, že teda ten virus se chová jinak, než by se choval virus přírodní. Takže ten názor, že teda do toho tam byl zásah v laboratoři, to je takový ten názor, který přetrvává a který je i logicky, když si to tak člověk vezme, vysvětlen vlastně odborníkama, který teda mají nějakou historii a který teda mluví a rozebírají a vysvětlují ty sekvence a ty rozbory vlastně toho těch čepů a co tam teda jako je a není. Takže to je jedna věc, kterou si z toho člověk vytáhne a která by teda díky odborným, já nevím, laboratořím měla teda být samozřejmě ta jedna taková, která by měla odpovídat realitě. Mm-hmm. No, vem si to, že Bill Gates má patent na tady ten COVID-19. Takže už to samo o sobě je vypovídající. Ano. Takže tenhle člověk má za sebou mrtví lidi díky testům právě na nich.
kdy se testovaly různé léky v Amazonii, zmiňme Zika a podobně a další a další, takže to je člověk, který se ušpinil právě a je to jeden z globalistů a z celého toho klanu lidí, kteří vlastně díky svým penězům podnikají nebo tak jako experimentují takovým způsobem, že jsou skutečně lidstvu nebezpeční. Ano, a potom to je přesně řečeno, samozřejmě jsme už o tom mluvili, že byly vyloženě financovaný i různý výzkumy, že jo, přímo na tohoto typu, takže takže to ne vůbec jako to, že by to nebylo jako se zásahem v laboratoře, tak to není to pravděpodobný jako vůbec podle, jakož jak jsem říkala, já vždycky mluvím i s lékaři, takže opravdu to chování tohoto nového viru, jak ho nazývají, tak je úplně jiný. A právě já si tady vzpomínám na to video, já vím, že ten pán třeba není moc sympatický nebo tak, ale právě na tom, jak to vysvětoval právě Nobel, že jo, který teda vlastně, když to řeknu, vynalezl, že jo, HIV, AIDS, jo, tak právě on tam vysvětloval ty rozbory v té laboratoři a že tam určitá právě toho HIV právě figuruje v té sekvenci nějaký, ale samozřejmě dál o tom mluvit nebudu, protože nevím přesně, jak to tam mám říct, ale chci teda jenom je to jedna kuchyně. To, že je to odborník opravdu, nebo člověk, který tomu opravdu určitě rozumí a když teda tohle to řekl a jak to vysvětlil, když si to člověk poslouchá, tak se k tomu přiklání s tím, že on řekl, že jelikož to není jakoby přírodní, takže to bude, že by to mělo by jako oslabovat s tím, že to samozřejmě strašně rychle mutuje. A potom, co jsem právě slyšela i tohoto lékaře a vidím, jako, že teda to jde dolů a že ty lidi nějak se mluví v poslední době opravdu těchto dvou týdnech speciálně o tom, že teda už ty lidi není tak tolik těch lidí jakoby na té jipce, tak jak to bylo předtím, tak si furt vzpomínám na ty jeho slova, jakoby, že co on řekl, no, tak to je takový názor, který já jsem si třeba vybrala z té velké hromady těch různých dezinformací. Jsou určitý principy, kterými se tady, nebo zákony přírodní, kdy ta příroda vždycky zvítězí. Ať je to, jak chce, tak prostě tady existuje nějaký systém, podle kterého se řídí jak bakterie, viry, všechno a vždycky to nějakým způsobem se usměrní. Jako v celém vesmíru, když říkám z chaosu, vždycky vznikne nějaký řád, takže doufejme, že i u tady toho retroviru, že to bude také. Moniko, ještě jsem se chtěla zeptat, protože v Itálii, ač tomu možná někteří naši posluchači nebo poslouchající nevěří, tak tam zemřelo velké množství lékařů. Jak to vypadá v květnu? Zemřeli tam ještě nějací lékaři? Ano, v květnu to ale je teda vyloženě mnohem méně, než co bylo než to bylo vlastně v těch minulých měsících, teda v březnu a v dubnu, kdy teda těch lékařů bylo kolikrát i několik denně a tento měsíc jich je jenom několik, teda, nebo nechci říkat jenom, ale je jich teda několik a dohromady mám takový dojem, že jak jsem se na to teď dívala, tak jich bylo 162 dohromady od začátku a za tento měsíc jich bylo kolik? 8. Tak tady na tom jasně vidět, že skutečně ta pandemie, že se ta situace sklidňuje
a že vir oslabuje. A samozřejmě asi ta karanténa a to, že lidé se chovali zodpovědně, tak v tom hraje roli taky, protože ten výskyt tím pádem, jo, nemohl být takový enormní, když došlo k izolaci každého jedince. Takže to hraje velkou roli. Je to pravda a proto, jelikož jsem už několikrát uvedla, já bydlím ve Venetu, v Benátském kraji, takže sleduji každodenní výstup našeho krajského prezidenta, 163 těch lidí, pardon, takže těch doktorů, kteří zemřeli. Takže sleduju právě našeho Lukazáju, prezidenta kraje, který teda vysvětluje, jaký jsou situace, má podrobný popisy, mluví, že jo, mají raporty a tohle, který teda se tady rozčiluje, teda od pondělí, musím říct pravdu, kdy teda i bohužel i jsou mezi námi i tací, kteří se jakoby utrhli od řetězu a opravdu jsou teda jsou tady někteří, kteří se vyloženě jako vrhli na ty bary a na ty kavárny, kde teda jsou docela jako vesměs namačkaný na sobě ty lidi, takže ten z toho má hrůzu samozřejmě, protože je to člověk velice zodpovědný a tak se nechal slyšet, že jestliže se to začne zvyšovat, takže nás všechny zavře pod klíč, jo. Ano. A takže bohužel jako i tací jsou zde, ale já jako co třeba musím říct z mého nejbližšího okolí, tak vidím lidi tam, kam se teda já dohlédnu z mého balkónu například, anebo když jdu na nákup, tak vidím lidi, který vyloženě respektujou ty takovýto nařízení. Tak dělají to pro sebe, děláme to pro sebe, že není to jako, že to prostě najust, nebudeme pro někoho dělat, jo, jako dělá to člověk pro sebe, takže já mám naproti pekárnu, takže do pekárny jeden po druhým, že jo, lidi stojí venku, v rozestupech, v kavárně tam, když tam šel můj syn, tak tam byli dva, tak jeden seděl na jednom konci, druhý na druhém, že jo. Teď tady předem dohlédnu dokonce na středisko, kde se dělají teda různý lékařský diagnózy, takže jsou tam lidi, kteří tam jezdí zdaleka i na různý speciální přístroje. Tak včera jich bylo asi 30 venku, všichni rozestoupení tak, aby nikdo nebyl moc blízko vedle sebe. Takže jako vidím, že to s tím lidi nemají problém, byli úplně v klidu, úplně v pohodě. Jo, tady u mě ten problém opravdu já osobně nevidím, akorát teda z některých těch větších měst, co jsem viděla teda na internetu fotografie a videa, tak tam samozřejmě teda ty ukázky byly, no ale tak doufejme, jako myslím si, že zrovna v tomto kraji ty lidi jsou dost takový klidní a tak my se bavíme o normálně domorodcích, o Italech, o klasických. A máte tam ještě potom neukázněné, potom jaksi nově příchozí, kteří mají úplně jiný životní styl a de facto jsou to lidi, kteří žijí třeba na ulici, venku, ale vlastně v kontaktu s někým a asi nějaká izolace nebo sebeizolace tam vůbec není. A my minule jsme se tady bavili o tom, že je tam teďka taková tendence paní ministryní, kterou tam máte, jmenuje se, myslím, Belanova, tak ta, že chce zlegalizovat 600 tisíc tady těch migrantů. Ano, to je velký sen paní Terezy Belanové, která je teda ministryní zemědělství, patří do strany Viva Italia. To je strana, vlastně, která se trhla od té demokratické strany, kterou vede Renzi, protože Renzi chce být šéf, že jo? A tam už ho šéfem nechtěli, takže si jako odtrhlu nějaký ty svoje stoupence, takže je to samé jako PD, jako Partito Democratico. No a paní má mimo jiné, teda kdo by to
nevím, jestli jsem to říkala, paní má manžela z Maroka. Marokánce, ano. Mimo jiné. A každopádně od začátku teda toho svého působení, kdy se tam objevila, nikdo neví jak, nikdo ji nikdy jako neznal, nebyla to nějaká by osobnost, jo, která by byla vidět třeba v televizi na nějakých jiných, třeba nevím, jako v tom svém působení, dá se říct takhle, tak se tam objevila tato neznámá paní. A od začátku svého působení vyloženě se stará o migranty. Mm-hmm. Asi to má za úkol. Já jsem se chtěl zeptat, když opustíme koronavirus, takže ona nemá problém, že by vlastně tihleti noví Italové vlastně šířili koronavirus. Ona to neřeší. Ona to neřeší vůbec, toto. Mm-hmm. A pro ní, ona teda jako tak jako, ještě řeknu takhle, to, že my, jak jsem pochopila, já i vy, nejsme teda ti, kteří tvrdí, že žádný koronavirus neexistuje a že tím pádem prostě my víme, že nebo já to tvrdím taky po tom, co jsem mluvila s lékaři, že ten koronavirus je, ale to neznamená, že bychom samozřejmě nechápali to, že se toho někdo, že toho chce někdo zneužít. Jo? Tady to tímhletím v žádném případě nechci říct, že tady nejsou nějaké pokusy o zneužití té pandemie. Ty tady jsou a jsou evidentní. A všude. Jo? Já jsem se chtěl... Takže i tato osoba byla nová, právě chce využít pandemie z toho důvodu, aby vlastně ty migranty nelegální, mluvíme o nelegálních migrantech, o lidech, kteří přijeli nelegálním způsobem, o kterých nevíme, kdo jsou, odkud jsou, co kde v životě udělali, a tak dále, protože samozřejmě ty lidi nepřijeli z doklady, ty lidi lžou. To už se ukázalo mnohokrát, že řekli, že jsou úplně odjinuť a vymýšlí si jména. Takže to jsou tyto lidi, kteří přijeli tímto způsobem. A ona tím, že říká, že je teda pandemie a že teda to najednou začíná na polích co si zrát a ovoce a je potřeba obdělávat, takže musíme použít migranty, protože samozřejmě tím, že jsou tyhle ty uzávěrky na hranicích, tak nemůžou přijet ty třeba sezónní pracovníci z jiných států, který sem přijížděli na práci. Takže tady ona chce zneužít tohoto. Přesně tak, ano. Ale přitom vlastně většina těch lidí, o kterých mluvíme, vůbec pracovat nechtějí. To je vyloženě realita, protože já jsem to dokonce dávala i jakoby na takový mix z televize, co udělali, když šli se teda ptát těch různých nelegálních migrantů, jako když už teda by teďkon mohli se nechat jakoby díky tomu, že budou pracovat na pole, jako že můžou dostat legalizaci, jako že můžou legálně pracovat, tak oni odmítají, oni nechtějí na pole. Tak oni si zvykli na určitý luxus, že vlastně ty bílí Italové, že vlastně že živějí. Tak to je poměrně pochopitelný, že se jim do práce nebude chtít, protože nehledě na to, oni mají příjem, že jo, tam je jasný, že tam je za nima obchod s drogama a podobné věci, tak... Přece nebudou makat, makat na poli, že jo? Mm-hmm. Jako já neříkám, že by takhle se chovali všichni, asi jsou tam i teda... Jsou tady i legální migranti, kteří pracují výborně a pocházejí z jakéhokoliv místa na světě, o těch, kteří tady pracují, o těch vůbec není řeč, že jo? Teď každý, kdo se chová slušně a má práci, vydělá si na sebe, tak je samozřejmě právoplatným občanem. Naším třeba může to být i soused,
Může to být i kamarád, jako o tom vůbec neřídit. Já znám osobně taky několik lidí z Afriky, který jsou sice migranti, ale jsou migranti jiného rázu, které jsou to lidi, kteří sem přijeli, že jo, jiným způsobem. Přijeli sem přímo pracovat, protože se vydávaly kvóty, že jo, pracovní a byli šikovní, tak ten majitel třeba té továrny si je vyžádal, jakože chce teda jim prodloužit smlouvu a tak dále, dostali, že jo, povolení k pobytu a jsou tady třeba 20 let, 10 let a pracují normálně, mají rodinu, že jo, tak tady s náma úplně perfektně a jsou strašně naštvaný právě na tyhle ty nelegální migranty, protože pak je všichni lidi házejí do stejného pytle, že jo. Ano, určitě. Určitě pro tady ty lidi je to vlastně handicap, protože se na ně dívají tak jako tím jedním úhlem pohledu, ano, vy jste ti, kteří děláte tohle, mají špatné zkušenosti a těžko můžou rozlišovat prostě jako pokud toho člověka neznáš a vidíš ho, že jakou má stejnou pleť, jak ty ostatní a to, takže ho zařadíš tady do toho, bohužel je to tak, no. Když ho neznáš, tak ho zařadíš do stejného pytle no. A nejhorší na tom je, to jsem se právě i s několika lidma ptala, třeba jak stojím někdy třeba na těch, u toho petičního stánku, třeba u lidi, tak jako někteří Afričané se, jsou mají tmavou pleť, přijdou a ptají se, že jo, jenomže to jsou třeba lidi, kteří právě nechápou, proč se tady takhle sem nechávají tyhle ty nelegální migranti, proč se sem pouštějí, protože tím pádem oni vědí moc dobře, z čeho vlastně utekli, že jo, tyhle ty lidi. A když se ke mně tamhle na minulý rok si vzpomínám na tuto příhodu, když jsem stála u Padovy v Gujce u petičního stánku u kostela, tak přišel z kostela, teda tenhle to byl křesťan, pán z Nigérie, a s manželkou a s dcerou vyloženě bylo vidět, že to je úplně jiná sorta lidí, slušně oblečený, firmní auto, pracuje někde v nějaký malý fabrice, že jo, a ptal se mě jako na spoustu otázek. A on mi sám řekl, já jsem tady s tou mojí rodinou, mám tady dceru, já prostě nechci, aby se dělo tady to, co se děje v Africe. Oni si to uvědomují ještě víc? Jsme se bavili, Moniko, také o tom, že ti migranti, že se bojí tady v té Evropě a někteří dokonce se vraceli zpátky do Afriky. Jak to vypadá? Přicházejí noví, nebo náhodou nemění se situace opačně, že by odjížděli zpátky domů? Víš co, Soni, já jsem tuto situaci takovej ten jakoby ten exodus na druhou stranu ano. Těch migrantů, já jsem to spíš pojala trošku jinak. Protože samozřejmě tam může být někdo, kdo se bojí, nebo jo, to neříkám, že ne, no ale oni tady vlastně v té karanténě nemohli slavit Ramadán. Jo, to je pravda. Ano, ne, tak jeli na dovolenou. Vlastně přišlo všechno před Ramadánem. Ano, jo, a teď bude konec, mám takový dojem, že zítra bude konec. Jo, takže to budou ty největší oslavy, že jo, a hurá a juhu a tak dále. A já si myslím prostě spousta lidí z těch, kteří teda odjeli na druhou stranu, že to byli i lidi, neříkám třeba všichni, ale myslím si teda osobně, že teda možná i většina, že tam jeli z jiného důvodu. Protože oni jsou přece takový ti hodně jakoby, co se týče toho Ramadánu, striktní, takže aby měli možnost vlastně to dodržovat. Dělat to dobře, aby ze sebe mohli smít všechny ty svoje věci, co mohli udělat za ten minulej rok a aby byli zase čistí jako lílie, že jo? To je pravda. A nebo také víme, že jezdí na dovolenou, že prostě oni si jedou. Jezdí, ano, ano, to jezdí na dovolenou. Aby se to jezdí na doma. Dovolenou, to je přímo i daný
statistikama, speciálně třeba v tom Toskánsku, kde žije nejvíc lidí, migrantů z Nigérie, jakoby v obrovská komunita. A tak se tam právě nejčastěji v té komunitě objevuje v tom Toskánsku meningoková meningitída, že jo, kterou oni, když se vracejí z těch dovolených ze zemí, ze který teda utekli, tak z toho meningokového pásma právě přiváží tento problém. To bylo napsané přímo, aby najednou teď se na mě někdo nebrousil zuby, tak já jsem toto vyčetla přímo ve zprávě na hygienickém ústavu státního hygienického ústavu a vyšších institucí. Jo. Takže je to statistika, nemám jasná. Žádného portálu nějakého. Ověřenýho. No. Moniko, tak samozřejmě, že tak toto jsi mě zklamala. Já jsem si říkala, jestli náhodou, ale je fakt, že to bude zřejmě tím ramadánem a tím, že oni migrují takhle, jedou se domů zpátky předvést, jo, co si tady vydělali a nakonec kvůli čemu oni odjížděli. Ukázat ty fotky vedle Ferrari, který bylo náhodou tak, zaparkovaný ano, u nějakého baru, že jo? Jo, jako takhle to bude fungovat. Ale když jsme byli teda u té ministryně, jak to vypadá u vás ve sněmovně nebo v senátu, co se tam děje? My jsme se bavili o tom, že tam byla asi přes 14 dny de facto taková stávka, taková pohotovost ze strany Salviniho, aby se prosadily nějaké zákony. A co v současné době, jak to vypadá v senátu? Ano, tak samozřejmě tam se teda prosadilo to, že tím, že tam teda všichni byli, včetně teda těchto stran, který, nebo celý ligy a tak dále, takže konečně se po, já nevím, nějak kolika týdnech se tam jakoby odsouhlasilo teda finanční pomoc, nějaké ty peníze lidem tady v Itálii, který většinou je ještě ani neviděli, ale to už samozřejmě nezáleží na nás. Prostě tam ten dekret se jakoby odsouhlasil a teď se samozřejmě snažíme co nejvíc jako tlačit právě na to, aby co nejvíc lidí dostalo co nejrychleji teda nějakou pomoc, protože tady jsou opravdu fronty u zastaváren ve velkých městech, protože ty lidi už fakt jako nemají jako ani na to jídlo, jo, kolikrát. Takže je to drastický, opravdu je to touto vládou nezvládnutá situace, špatně řešená situace. Je to hlavně vina premiéra Conteho a ty slepeniny, co si říká vláda italská. Tento týden se stalo hodně důležitých věcí. Opravdu, o kterých se teda hodně mluví. To jsme se teda dostali od Terezy Belanové, která mimo jiné, potom ještě teda dodám jednu větu, potom, co teda se zjistilo, že ti její migranti, za který tak hrozně moc oroduje, opravdu na to pole moc nechtějí. Takže ona ještě samozřejmě v tom je zapletená ministryně vnitra Lamorgese, jako přemýšlí, jako že by se teda nějakým způsobem aplikovalo na tu, jak tomu říkají sanatoria, na to zlegalizování, teda podmínka, jako nějak, to byla, že ta práce na poli, takže ona ještě už by to do toho chtěla právě jako zedníky teda dát, když teda na pole lidi nechtějí, ale nakonec se to tam tak nějakým způsobem, jako v tom návrhu jejím, tak zamotaný, že nakonec prostě by to měli dostat všichni, kteří tady byli, kteří se sem dostali před říjnem 2019, jo, bez nějakých podmínek práce, takže to je prostě vyloženě je to past a je to, a je to vyloženě věc nejhoršího kalibru, co ona si vymyslela. Jasně. Místo, aby se starala o lidi, který o Itali. No, který tam budovali Itali. Přesuneme se dál. Mluvili jsme teda o sněmovně včera. Jsem sledovala
několik teda vystoupení ve sněmovně, kde se teda samozřejmě řešilo všechno možné, peníze a tak dále. Den předtím ještě se řešilo to, že se podal návrh na nedůvěru ministra justice, protože je to člověk, který nezakročil a neudělal vůbec to, co měl udělat. Nechal pustit do domácího vězení asi 500 nejhorších kriminálníků a mafiánů nejhoršího kalibru. Místo, aby třeba teda, když už tvrdí, že teda, nebo takhle, ona to jedna poslankyně, senátorka, velice dobře teda vysvětlila, Giulia Bongiorno se jmenuje, a je to advokátka a má zkušenosti se soudnictvím a tak dále. Ano. Takže přesně ví, jak by se věci měly řešit, a i ona jako řekla, ano, samozřejmě, když teda budeme mluvit o tom, jak ty věci chodí, tak i teda ten, který je zavřený ve vězení, má právo na zdraví. To znamená, že jestliže teda byl někde nějaký problém, že by se teda ta karanténa nedala dodržet, ale to jestliže by se nedala, protože jestliže je někdo v izolaci, že jo, tak no, právě. Teda jo, to si budeme povídat. No tak teda měla být prostě vyčleněna nějaká jiná struktura, vyloženě izolovaná pro tyto případy, a ne je posílat domů, že jo. To je paradox prostě. Nakonec na tom byli špatně, na té nekompetenci tohoto ministra justice, který teda je tam za 5 padajících hvězd, jak já říkám, hnutí 5 hvězd, tak Bonafede se jmenuje, tak ten dokonce svojí neschopností neaktualizoval vlastně, jak jsme tady udělali, červený kód vlastně pro ženy, které jsou oběťmi domácího násilí, takže kvůli němu spousta žen vlastně teď bylo zavřený vyloženě doma i s těma svýma násilníkama, s kterýma žila. Jo, ono to je hodně obšírný, je v tom spousta věcí, a takže samozřejmě tam byly ještě i další dopady, a bohužel teda ta jako opozice jsme neměli teda čísla, a Renzi teda výměnou za 4 křesílka teď v příštím měsíc se bude restrukturalizovat vlastně ty komise, že jo? Takže Renzi výměnou za 4 křesílka v komisích podržel vlastně těch 5 hvězd a to PD, takže tenhle ten neschopný ministr justice tam teda je nadále, a na to můžu najet se skandálem neskutečným teda. Že v těchto dnech bylo publikováno policejní odposlouchávání z jednoho chatu na WhatsAppu, kde mezi sebou vedli konverzaci někteří soudci a politici. Objektem odposlouchávání byl právě jeden soudce, nebo teď má teda tu funkci pozastavenou, ale funkce Luca Palamara, který byl členem vrchní soudní rady a prezidentem Národní asociace soudců. Ano. Loni vyšetřovalo státní zastupitelství v Perugii za korupci. Pokusil se jmenovat některé státní zástupce výměnou za různé laskavosti, jako například placené dovolené, rekonstrukce bytu svý přítelkyně v hodnotě, mám takový dojem, že to bylo přes 60 000 eur a tak dále. A v tomto chatu, jo, proto jsem řekla, aby jsme se dostali k tomu, proč vlastně ten chat byl odposlouchávaný. A v tomto chatu se ukázalo, že vlastně Matteo Salvini tam byl slovně napadán některými soudci, a to z politických důvodů. Byly tam věty jako třeba
Dokonce někdo mu dával i za pravdu, ale třeba řekl, no, on měl pravdu, že jo, s těma, že nechtěl pustit ty nelegální migranty na tu pevninu, no ale my ho prostě musíme atakovat, my musíme jít proti němu, že jo. A někdo tam říkal v tom chatu, no jo, ale když všichni jsou teď s tím Salvínem, že jo, on má na své straně všechny lidi, že jo, ale prostě my proti němu musíme jít i tak, jako. A dokonce tam bylo řečený, že teď ten řekl, no, tak třešnička na dortu, jo, říkal tam jeden, jsem na letišti a je tady i, tam prostě řekli vyloženě slovo merda. Ano. Jo, to, jo, což znamená vlastně hovno, jo. Ano. A takže je tam ten nebo v češtině by se to asi přeložilo, ten zasranej Salvini je tady taky, tak jsem se skoval, aby jsem s ním nemusel třeba. Jo. Takže samozřejmě to je věc velice vážná. Ano. Vidíte, jak to funguje vlastně, ta justice, jak to chodí a tak dále. A je to mafie, no. Jsme to teda rozmázlo se to, vyšlo to v novinách, ve všech plátcích a rozmázlo se to. Salvini dokonce teda i oslovil prezidenta Mattarellu ohledně tohoto jednání, že to je prostě nepřístojné jednání absolutně. Nehledě na to, že on má mít vlastně soud v červenci, že jo, kvůli tomu právě v Katánii, tak jako aby se zajistila vůbec nějaký soudnictví, který nebude vyloženě hrát na jednu stranu, aby to bylo prostě vyloženě, aby tam přišel nějaký potom rozsudek, který nebude manipulovaný, že jo? Takže samozřejmě on to musel rozmáznout, protože jenže to bude stejně všechno, ale jenom proti němu samozřejmě všechno funguje, že jo? Ale bude to politický proces v každém případě. V každém případě. No, takže tady to vidíme, ale co třeba včera v té, no to samozřejmě mluvil, teda řekl to i ve sněmovně, Salvini tam poukázal na tyto věci, mluvil výborně, mluvil konstruktivně, řekl tam spousta i návrhů, teda, který se udělali, že jo, aby se teda něco vyřešilo konkrétně, na který třeba nikdo nereagoval a tak dále, ale chci říct, že se tam malem došlo k obrovský rvačce, že to se tak nějak jako zažehnalo, ale už to tam prostě vypadalo jak na, vyloženě v nějaký aréně, ano, protože jako na Ukrajině. Poslanec pěti hvězd Ricardo Ricciardi se jmenuje. Ano. Včera při jednání ve sněmovně napadl slovně, a to nevybíravým a výsměšným způsobem, lombardský zdravotně administrativní model. Ano. Jo. Takže úplně neskutečný. On mluvil právě u stolečku dole, u pultíku, jo. Nechutným způsobem se vysmíval tomu, že nová nemocnice v Lombardii je drahá oproti tomu, kolik do ní nakonec přivezli pacientů, což je absolutně skandální, jako by nebyl každý lidský život cený. To prostě bylo vidět, jak tam vstávají, na videu se to dá dohledat, jak tam lidi vstávají, že jo, samozřejmě hlavně z Lombardie, ale nejenom, že jo, lidi prostě, který nebyli teda z toho jeho, z těch pěti hvězdiček, nebo samozřejmě opozice, že jo, ale vůbec lidskýho hlediska, ten poslanec pěti padajících hvězd, já to prostě musím říct, si hrál na kazatele a chtěl si vychutnat svých několik minut slávy. A tak pokračoval v hlodech, to taky musím říct, aby prý daňoví poplatníci věděli, kam šly jejich peníze na záchranu několika desítek životů. To je neskutečný tohleto. Nehledě na to, že těch 21 milionů, co ta nemocnice stála, že to vůbec není pravda. Protože to je právě na tom to nejlepší,
že tato nemocnice byla postavena bez poplatků pro daňového poplatníka. Daňový poplatník do toho nedal ani nic, protože ta byla postavena za peníze soukromých osob, průmyslníků a velkých podnikatelů z Lombardie, což umožnilo její výstavu dokonce pouze za 6 dní. Nakonec i Německo ji prohlásilo za vzor, že jo, v tu chvíli, co se týče té akce. Takže ten hvězdičkovej poslanec nic nepochopil, tak jak je ovšem zvykem i jeho dalších kolegů, no. Že jo. Tam vždycky s něčím výjdou a pak je to úplně jinak něco. Je to přímo směšné, to je naprosto nekompetentní člověk, který si vycucá cokoliv a jenom aby mohl omráčit tu chvíli, pak vlastně sám tím sebe zesměšní. Je to neskutečný. No a tam právě v tom videu, já jsem to teda se na to dívala na přenos přímej, tak tam bylo vidět prostě, jakoby arény, jak sestupujou, jak ho obkličujou. Lidi, viděla jsem tam kamaráda, jo, z Legis tam viděla jsem tam několik lidí a tak jsem jenom koukala, kdy na něj skočej, tak opravdu to už i samozřejmě bylo potom přerušené jednání, ale fakt normálně to prostě nemělo absolutně obdoby, co si takhle tento člověk vůbec dovolil. Jo. Bylo, že jo, tam stávali okolo něj, se stahovali, obkličovali ten prezident vlastně v té sněmovně, nebo ten, který tam teď v tu chvíli teda vedl, že jo, to jednání z té sněmovně, ten Fico, myslím, že to byl, tak ten jenom ječel, prostě vraťte se na místa, jo. Takže bylo vidět, že jak se stupňuje ta nervozita, no než to teda nakonec skončil, ale opravdu mohlo to být hodně drsný, protože lidi jsou opravdu citliví, speciálně teda z té Lombardie, protože tam mají těch mrtvých nejvíc, že jo. Samozřejmě, já myslím, že ten lidský život má největší cenu a tady ta společnost, jak vidíš, tak vykopává příkopy mezi lidmi a bude stavět na odiv peníze, zisky a tak dále a vlastně bude jako očerňovat nebo znehodnocovat ten lidský život. Je to výraz, je to přesně výpověď o společnosti, jaká tady je. A paradoxem je i to, že v Itálie byla známá tím, že tam padaly vlády jedna za druhou. A v dnešní době tahle ta neschopná vláda se tam drží, protože hold těch neschopných je tam víc jak schopných a ty neschopný se dali dohromady, udělali v jednom šiku, jsou proti změnám, aby nepřišli o ty svoje koryta. No a tady je to paradox taky, protože ten, kdo tady se snaží o něco, o nějakou změnu, jako Tomio Okamura, tak pro řadu vlastenců ty změny, které by on chtěl prosadit, tak nejsou také dostatečně dobré, také ho nebudou volit, také to není podle jejich představ. No, to je právě stejně, že jo, tak jako u nás, no. To je to samý. Přesně tak. Prostě hold strany, které mají návrhy, konkrétní prostudovaný plány, jak zlepšit věci, tak proti korýtkářům a lidem, který se domluvějí i se stranou, proti který byli celou dobu, že jo, jenom aby mohli zůstat přilepený na ty křesílka, tak to prostě bohužel tak to funguje. A oni vidí, že Matteo Salvini získává popularitu, má naprosto největší ze všech stran, má Lega si stojí nejlépe a právě proto oni dělají všechno možné, aby znehodnotili. Oni se bojí, prostě oni se toho Salviniho bojí, protože on je důvod k tomu, aby ho lidi nevolili takovýhle povl, když to řeknu, protože jinak nemůžu poslanci, kteří hájí svoje zájmy a kašlou na zemi, kašlou na lidi, kteří je de facto zvolili, pro ně jsou voliči důležitý jenom ten moment před volbama, jinak vlastně je to povl pro ně. A právě ti se nejvíc bojí Salviniho,
protože to je konec jejich dobrého bydla, jak už jsem tady řekla jednou. Ano, teď to je důkaz i toho vlastně od poslouchaného čatu mezi některými politiky a některými soudci, že jo. Tam prostě vyloženě říkají lidi, no jo, ale všichni jsou s ním, že jo, ale stejně prostě do něj musíme, že jo. A no ale má pravdu, že jo, s těma hleti, no ale prostě z politického důvodu oni prostě proti němu půjdou, jo. Takže je dobře, že teda vyšlo tohleto na povrch, takže snad doufejme teda to zamezí nějakému skandálu, co se týče teda výsledku. Salvini samozřejmě řekl, že on půjde k tomu k soudu s čistou samozřejmě hlavou a svědomím, protože on dělal, co mohl pro lidi, pro vlastní zemi, hájil práva, že jo, na ochranu vlastní země, takže tam půjde, ale samozřejmě řekl taky, že jako zase jako po tomhle, co vyšlo najevo toto, co si říkají mezi sebou politici a soudci, tak jako zase úplně klidnej zase být nemůže z toho důvodu, že tady bylo vlastně tohleto jako důkaz, že ten proces politický, protože to bude samozřejmě politický proces, jak už jsi řekla, by mohl být opravdu zavádějící, co se týče výsledku. Mm-hmm. Ano, a zároveň i precedens pro ostatní. A jestli se máme bavit o nějaké demokracii, tak asi tady nemůže být ani řeči, protože to už jsou opravdu trosky. Jenom trosky, to je pokrytecká společnost, kdy o lidi vůbec nejde. A jak, bohužel je to šílený, kam teda ta společnost, kam se dopracovala a co de facto asi dělá ten styl životní, kdy prostě peníze jsou na prvním místě, materialismus a nějaká taková ta křesťanská sounáležitost tady je minimálně. A podívej se do Vatikánu, jak to tam vypadá, tak je hodně, teď jsme se dozvídali a slyšeli jsme, že se útočí na Carlo Maria Vigana, de facto je to takový jako alternativní papež, člověk, který skutečně se drží Bible a má smysl pro spravedlnost a kritizuje to, co se děje, ty nepravosti ve Vatikánu, protože to je další sekta vatikánská, takže každý, kdo je kritizuje, tak samozřejmě pak se dostává do médií, které jsou prorežimní, jako Vyvrhel. A to je právě ten případ toho Carlo Maria Vigana. Jestli jsi o tom slyšela, prostě... Slyšela, ano. Ano, slyšela jsem o tom. Samozřejmě jsem o tom slyšela. To je velice známý případ. Takže takhle, není to nic takového radostného. Ale přece jenom, co je pozitivní, pozitivní je v téhle době to, že lidé přežili tu nejhorší ránu a že je tady takový ten trend uzdravování a to jak u vás, tak tady i u nás. U nás ve čtvrtek včera byl snad nejmenší nárůst tady v tom týdnu v nově pozitivně testovaných, což všichni měli obavy, aby se to ještě nezhoršilo, protože jsou tady taková dvě ohniska v Moravskoslezském kraji a v Praze, což není nic nového, ale právě v tom Moravskoslezském kraji, tam jsou doly, kde pracují polští horníci a odtamtud zřejmě přišla teda ta vlna, to ohnisko se tam vytvořilo a je tam skutečně hodně lidí nakažených. Ono, já bych ještě k tomu řekl, je tady docela paradoxní, když tady spousta lidí si stěžuje, že na Zlínsku lidé chodí v maskách a tak dále, a jak jsou trapní, jo, a jak je to vlastně všechno v pořádku, když ty ohniska tady neustále jsou. Máme tady ty různé popírače. Ty, Moniko, znáš lidi, kteří umřeli na koronavirus, určitě znáš také
lékaře, který prostě s tím přišli do styku. Ano, samozřejmě, já se pravidelně od začátku informuji právě, protože vím, že po internetu se dá šířit leccos, tak právě radši mluvím přímo s lidma, kteří přišli do styku, kteří pracují v nemocnici. A co se týče teda třeba našeho města, kde žiju, tak tady samozřejmě už nepotkám asi 15 osob, ne teda přímo ze města, to jich asi 6, ale i z okolí, který teda jsem sice neznala úplně tak dobře, ale zdravili jsme se a třeba jsme si sebe spolu jenom něco řekli u obchodu nebo na kávě. Takže tohle to jsou lidi, který já nepotkám, protože bohužel tohle byli teda lidi i starší, kteří byli samozřejmě teda více vystaveni této nákaze. Nicméně znám teda několik kamarádů, kterým bylo po 40 a který si to taky teda užili hodně, hodně špatně a mimo jednoho teda naštěstí teda přežili. Pak tady máme třeba pana účetního, který se teda dostal, který to dostal opravdu hodně tvrdě, takže byl i teda na tom ventilatoru plicním a ten teda je stále ještě doma na rehabilitacích, protože ten tam měl právě i problémy, že to postihl nervový systém, že tam byly nějaký ty mikrotromby a takže se nějakým způsobem staví na nohy, protože nemohl skoro chodit. Dobře, Moniko, my už pomalinku budeme muset končit, protože, jak jsem předesílala, bude další pořad. Já jsem ti chtěla hrozně moc poděkovat za to, že jsi tady dneska byla s námi a že jsi mohla podat živé svědectví člověka, který žije v Itálii, který je přímo vlastně v tom centru, o kterém se tolik mluvilo, nebo téměř vedle, ale taky jste tam byli separovaný, ten kraj byl hned ze začátku, myslím tam nějak hodně nebo v sousedství uzavřený. Takže já ti děkuju mnohokrát a doufám, že ti nevěřící Tomáši nebo Tomášové, kteří pořád jako to zlehčují, takže tady slyší jasné živé svědectví. Já jsem ti chtěla moc poděkovat, my musíme už končit, budeme předávat. No. Těším se s tebou za týden, že se uslyšíme. Děkujeme, děkuju Martinovi a doufám, že se vám bude další pořad s odborníkem přes COVID-19 líbit, tedy s paní doktorkou Soňou Pekovou. Mějte se fajn a brzy naslyšenou. Moniko, měj se naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.